Co víte o Janu Lucemburském, Krákoro? Jan Lucemburský byl poslední přemyslovec po Přeslici. Vyznamenával se udatnosti. Od něho pochází přísloví. To bohda nebude, aby král český z boje utíkal. Celý svůj život kroužil ve světě. A když slyšel o bitvě, hned tam jel a vypíkl si tam oko. Takže neviděl. Jo, neviděl. A já zas vidím, že byste dnešní opakování vůbec neviděl. A nechci vidět ten tanec, až váš pan otec uvidí, že máte na vysvědčení 5 z dějepisu. Studenti, nebuďte lehkomyslní. Pamatujte si, že je škola základ života. Raz, dva, tři, čtyři. Škola základ života! Kdo se učí, ten vše umí, i když tomu nerozumí. Jistota je jistota! Úspěch čeká pouze borce, ználi poučky a vzorce. Škola základ života! Raz, dva, tři, čtyři. Metele, metele, se vreze, leze, leze, poželeze. Meta, meta, propambu, tam, brontosaurus, orangu, tam, toka, hyton, tunika, kodila, rybalika. Zda znáš tu šťastnou zem, ty utěšené kraje, kde starý varhaník na dědův odkaz hraje, kde chodí národ lev a vrzají mu boty, a za ním dášenka a pak pes třetí roty. Raz, dva, tři, čtyři. Vepele, mepe, se leze, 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 poželeze, meta, meta, propambu, tam, brontosaurus, orangu, tam. Rovnoběžka, tečna, sečna, plus do minus, nekonečna, narysujem k tomu rychle průsečík a průměr rychle, tangens, kosinus a sinus, x na druhou plus a minus, hyperbola, parabola. Základ života je škola!